V městské části Ústí nad Orlicí Černovíru obvykle slaví příchod jara stavěním máje. Tradice pokračovala i letos a tak se místní dobrovolní hasiči během několika minut postarali o to, aby byl máj vztyčen na návsi. Zvedají a uvidíme, jak vydrží. Tam se odehrávala také celá řada soutěží pro malé čarodějnice a jejich kamarády. Hráli jsme čarodějnický fotbal a nejvíc mě bavilo rolování slámy. Dělali jsme tady rolování slámy, mašinku s koštětemi a asi se mi nejvíc líbilo zatím to rolování slámy. Dospělí si zazávodili na chůdách a v programu nechyběly ani neokoukané aktivity. Letošní novinkou je soutěž o nejoriginálnější vyrobenou čarodějnici a na to jsme velice zvědaví. Zatímco plameny černovírského ohně začínaly nabírat sílu, v cakli se již opékalo. Vonavá večeře přišla jistě vhod i dětem, které se nenudily. Když si neházeli s míčem, mohli si vybrat z mnoha dalších činností. Super, ještě na rovné nohy, šup, postav se na ní. Já jsem šplhal na stěně, jezdil jsem na lodičkách a trefoval jsem ty cihly. Jezdil jsem na lodičkách a šplhal jsem na stěně a... Jo. A už nevím, co jsem dělal. Dobrý a... Byli jsme tady na lodičkách a mám tady takovýhle papírek. Tam jsme museli vyplňovat různý úkoly a bylo to tady fakt dobrý. V cakli se ještě někteří seznamovali s vodním živlem, kdežto v Hilvátech už návštěvníci obdivovali ohnivou vatru. Letos se mi zdal ten oheň lepší, je tady větší teplo. Podle mě zatím jako není větší, ale možná bude. Uvidíme. Příchozí měli možnost sledovat, jak plameny pohlcují čarodějnice a u toho povečeřet. V Ústí nad Orlicí se ukázalo, že oslavit příchod jara lze nejrůznějšími způsoby. František Kusý, IKTV.